asi u tebe nemůžu začít jinak, než zeptat se na zdraví, jak se cítíš a jestli jsi schopný jít do toho naplno. Tak první týden byl takový horší, protože jsem fakt 2,5 měsíce neházel a nebylo to ani o tom, že to bolelo, ale spíš ta ruka nebyla vůbec vejbaná a je to takový jako po přípravě takový to chvíli trvalo, ale po nějakých 10 dnech už jsem se cítil normálně a začalo to jít docela víta, takže jsem rád, že že to drží. Třeba tvoje natěšení na ten start větší, o to větší, když jsi nehrál takovou dobu? Tak říká si to u mě, já mám rád hlavně zápasy a já se na to těším hodně moc. Myslíš, že mohlo být něco, co ti pomohlo? Všichni ta pauza pomohla? Tak samozřejmě jsem nikdy takhle dlouhou pauzu neměl, protože v létě máme měsíc a jede se dál, takže možná je trošku takový ten psychický oddych za ty léta, tak všechno špatné je něčemu dobrý, takže si myslím, že je možný, že mi to i pomohlo, ale hlavně se na to těším, na ty zápasy, na plnou hlavu, že by to mi chytilo víc. Tak tě vlastně díky tomu přibyla konkurence, že mladý Bláha se docela chytil, co se vůbec na to říkáš? Tak vlastně k Jazenýho přivedl můj tatí, který ho trošku piflal, takže já mu to moc přeju, když byl malý kluk, tak jsme si z toho dělali srandu, že jednou bych s náma mohl hrát a už je tady, takže já samozřejmě, když můžu a jde to, tak mu snažím se nějak poradit, protože nemyslím si, že všichni to ode mě by to vzali, jako to bere on, protože si nechá říct a víš, že neříká nesmysl. Do extraligy stoupíte zápasem s Jičínem doma, jsi rád, že začínáte doma a jaký Jičín bude super? Tak doma jsem rád, Jičín, nevím, nehrál jsem proti něm podle mě ani u nich, takže vůbec nevím, jak ten rok vypadá, vidíme na videu, co bude novýho, ale určitě budou malý, běhavý.